Ahoj, vítám vás opět při otvírání hokejových karet. Dnes jsem si pro vás připravil novinku OPG Platinum 23-24, kde nás čeká 12 balíčků po 12 kartách. A jdeme samozřejmě zase lovit Conora Bedarda, ale nejen jeho, ale samozřejmě další kvalitní nováčky této sezóny, jimž jsou Conor Bedard, Logan Cooley, Adam Fantilli, Leo Carlson, Luke Hughes, Brock Faber, Matthew Knives, Šimon Němec, Devon Levy, Owen Beck, Jaroslav Askarov, Evangelista, Zary Wolf, Jirka Kulich a další. Takže tam je samozřejmě plno super nováčků. Jedná se o sérii samozřejmě platinek, populární platinky, kde by nás měl čekat jeden podpis. Viděl jsem, že někdy bývaly i dva podpisy, tak uvidíme. Nějakou retro rainbow parální kartu, 5 limitek, 6 retro karet, marky ruky, tam by jich mělo být v každém balíčku snad 3, nějakých 12 insertů. Takže docela zajímavá nálož karet. S tím, že OPG se skládá z 200 karet base a 100 karet marky ruky, takže 300 kartový set, 100 marky ruky nebo ruky karet, znamená, že tam je dost nováčků, ale bohužel i nováčků, kteří třeba nestojí úplně za zmínku, ale samozřejmě kartu si zaslouží, o tom žádná. Jdeme tedy lovit zajímavé paralelní karty, jako Orange Checker, Blue Fragment, Emerald Surge, nebo Gold Treasure 1-1. To by bylo super, takže myslím si, že nás čeká velice zajímavé otvírání, jak jsem říkal, 12 balíčků po 12 kartách. No a my se můžeme pomaličku na to posunout. Takže box vypadá takto. Docela těžký. Se můžeme chodit na nějaké plnění. No a jdeme na to. Jenom zmíním, že box jsem zakoupil na sbírejhokej.cz. Momentálně tam probíhají zajímavé groupbreaky. A je tam otevřený groupbreak na právě že case OPG Platinek, takže kdo by chtěl, tak se samozřejmě může zkusit jít podívat. Odkaz budete mít v popisku videa. No, my jdeme na našich 12 balíčků. Máme si takto. Trošku si to roztáhneme. Tak, děláme si z toho bum bum dvě hromádky, jak jsem zvyklý. A čteme zleva. Balíčky jsou takovéto. No, na to čeká nás trošičku další otvírání, ale to taky mám rád, takže vzadu by měly být ještě 3 basky, ty si dáme dopředu, to jsou teda zajímavé prohlí. No jdeme na to, letošní ročník vypadá takhle basky, klasický OPG platinky, Seth Jones první, vzadu klasika, nic relativně nového to není, Seth Jones, Ryan Reeves, Andrej Burakovsky, Jordan Eberle, Wyatt Johnson, Steven Stamkos a první marky ruky a to je hned Leo Carlson, takže hnedka první marky ruky se povářila. Leo Carlson. Druhá marky ruky Hardy Haman Aktl a Henry Trun. Tady máme Photo Driven a to je Tage Thompson. A insertu tady máme Kirby Dach na Rainbow. A máme tady Matias Macelli na Sunset. Takže zatím začátek docela sympatický. První pěkná marky ruky. A tady si ještě rychle dáme tyhle do slít. Tak, jdeme na druhý balíček. První marky ruky se podařilo, tak doufám, že budeme mít ještě štěstí další zajímavé hráči na marky ruky. Tak, Andrej Kuzmenko, Cole Caulfield, Jordan Kyrou, Adrian Kempe, Timo Meyer, Evander Kane, marky ruky Mark Del Gaizo, marky ruky Jona Kopanen a Tyson Forster. Tak, Photo Driven Mark Stone, marky ruky Rafael Lavoil, to je marky ruky Rainbow, a marky ruky na Sunsetu, a to je Will Cowley.
Takže dvě paralelky marky Ruky, což je docela příjemné. Tady máme Sunsetku. Tak. Jdeme dále. Ještě nás toho čeká hodně. Očky jsou takový. Ještě by se tam něco vlezlo, tě balíčku, tak to řeknu. A tady máme. Myslím si, že to by mělo být... Teď nevím, jak se přesně jmenuje, takže to nejlepší si to potom přečtu. Roman Jozy, Pierre-Luc Dubois, Drew Doughty, Davison Mercer, Conor McDavid na bejsce, tak, Marky Ruky, Tristan Robbins, Isaac Rosen a Igor Afanasiev. Tady na Showmanship, vypadá moc pěkně ty karty teda. A je to Adrian Kempe, moc krásný karty teda za mě. Tak, toto by mělo být Rainbow a to je Jordan Binnington, a to vypadá pěkně. Tady máme Made Pink, Mikhail Sergachev, a to je Sergej Bobrovský a to je 50, to je Seismic Gold, přesně jak Seismic Gold a jako Sergej Bobrovský. Parádní trefa, pěkný jméno, samozřejmě jsme na to chtěli nějakou Super Marky Ruky, ale Sergej Bobrovský, myslím si, že velice příjemná trefa. Tak. Ještě tu Made Pink, ta limitovaná není. Tak, pěkný Sergej Bobrovský do limitu 50. 2, 3. Tak, TJ Miller, Tim Stützle, Mark Stone, William Nylander, Alexander Barabanov, Chris Letang, Marky Ruky, Lukas Kondota, Standa Svozil, paráda, to jsem rád, to se povedl, a Matt Tompkins, ale brankář, může být vždycky zajímavý jméno. Tak, a má Sweet Selection insertu, je Matthew Knives, to je ský jméno, nováčkovský. Marky Ruky, to je Rainbow, Ty Emberson. A Owen Power na Sunsetu, pátá trošičku jinak, Sunsetky už jsme měli, myslím, že dvě. Ale to je pěkná, pěkná karta, Owen Power. Ještě tuhle semka. Já jsem měl ještě, koukám, jednu rainbow, tak já si hodím do košílky a jdeme dále. Trhají ty karty, balíčky. Tak, Braden Shen, Morris Zider, nová smlouva na stole, podepsána, JJ Peterka, Jamie Drysdale, Adam Fox, Stuart Skinner, co pěkný záběr, Marky Ruky, Zach Benson, tak to je pěkný Marky Ruky, Riker Evans a Ole Eriksson Ek. Tady máme na Photodriven Alexe Ovečkina. Tak, Andreas Lina Rainbow. A Kim Fowler na Made Pink. Zatím se nám, jako bych řekl, trošičku vyhýbají limity. Zatím tam byl jeden jediný limit a to se jí smyt gold, což byl teda pěkná trefa. Ale teoreticky jsme měli ještě 4 limity a podpis. Takže ještě by nás toho mělo čekat hodně. Tak jsem zvědav. Owen Power. Patrick Kane. To je pěkná karta. Reinhard Hopkins, Valery Nikuškin, Jared Spurgeon, Dylan Larkin, Marky Ruky, Justin Sirdiv, Jirka Patera, na to máme poslední dobou velký štěstí, a Jed Graves. Takže těch golmanů na těch Marky Ruky je docela dost. Kdo to sbírá, tak má co sbírat. Kyle Makar na
Retro Rainbow, tak to je pěkná. A tady máme, škoda, že to není trošku lepší jméno, Hardy Hammon Atkl, a to je Liquid Metal 66399. Liquid Metal. Ale tady tahle trafa je docela pěkná. Bo není to Rainbow? Ne, tak to není Rainbow, to jsem se trošku unáhlil, ale i tak na retru Kelmaka vypadá moc pěkně. Poslední 6 balíčků, že jsme v půlce. Tohle video trošku delší, ale wow. Já by to je další limitka. By měla být red, ale uvidíme, co to přesně bude. Mackenzie Verger, Owen, Alex Ovečkin, Travis Konecny, Dylan Genter, Nick Suzuki, Quinn Hughes, Nikita Nestěrenko, Brock Faber, paráda, dobré jméno, a Emil Andra. Luke Hughes na Sweet Selection, tak to je moc pěkná karta, vypadá krásně teda. Ty shieldy, toho NHL tam, vypadá moc pěkně ta karta. Tady máme ruky Ovenbeck. A Jake Oettinger, tak to je pěkné jméno a je to na 199. Red Prism. 199. Se mně líbí. Další brankář na limitu. Uvidím, kdo nás tam ještě bude čekat na těch limitech. Sem. Tak. No, 5 balíčků. Ti brankáři převládají. Já bych teda nějakou parálku Martina Nečase, to by se mi líbilo. Tak uvidíme, co nás tam čeká. Jiří Pavelsky, Nico Hischier, Nikita Kučerov, Michal Bounting, Viktor Hedman, Linus Umark, Martin Pospíšil na Marky Ruky. Jsme se trošku unáhlili, ale Elliot Desnoyer a Cole Gutman, tak tady jsme chtěli jiné jméno. Marko Kasper na Sweet Selection, paráda rozbírky karta. Braden Point. Sebastian Aho na Rainbow. Jaký slabší balíček za mě. A to je Rainbow, Braden Point je Rainbow. To byl slabší balíček, bohužel, ale ještě nás čekají 4. Tak. Jake Oettinger, Ken Fowler, Filip Grubauer, Nathan MacKinnon, Andreas Athanasiou, Zach Werenski, Samuel Kňažko na Marky Ruky, hezký, Devon Levin, nebo Levi, nevím přesně, jak se to vyslovuje, ale zase Goldman a Marky Ruky, ale pěkné. A John Becher. Fotodriven je Leon Dreisaitl. Tak, Roman Jozy. Další brankář a teďka na limitu 399 Liquid Metal a je to Ilya Sorokin. Takže necháme si tam všechny tři limitované brankáře, což je docela zajímavý, že jsme trefili tři limitované brankáře. Ale ještě nemáme podpis. Ještě nemáme podpis a myslím si, že ještě jedna paralelka by tam měla být podle mě určitě limitka. Tak, Key Andre Miller, Matty Beniers, Mika Zibariat, Ryan O'Reilly, Marc-André Fleury, Kyle Connor, tak Marky Ruky, Aiden McDonough, Jake Livingstone, Daniel Gushin. Fotodriven je Sidney Crosby, Alex DeBrinket je na retru a Nicholas Ehlers je na dalším liquidu metal, liquid metal. Tak tyhle jsme měli tři. Zajímavé to. No tady ten balíček si musíme vzít. Tak. Pokračujeme. Poslední dva balíčky. Tak nás napínají až do konce s tím podpisem.
Doufám, že tam bude nějaká petelice teda na podpisu, co bych byl rád. A kdo ne? Clayton Keller, Karel Vejmelka, Rasmus Dahlin, Morgan Frost, Matt Boldy, Logan Couture, William Dufour na Marky Ruky, Mason Lorey Marky Ruky a Miloš Kelemán na Marky Ruky. Tak, tady ten showmanship je Nick Suzuki, tyhle je fakt moc pěkně tyhle karty. Kevin Fiala. Budeme tady mít tady ještě podle mě podpis. Je to... Tak, teď se mi ale zastavilo srdce. Ale je to Taylor Reddish. Tým správné jméno špatné. Red Rainbow Auto. Bez limitu. Je to retro. Taylor Reddish. Nevím, no. Přesně. Dobrý, špatný, spíš průměrno. Škoda. Škoda. Tým dobrý, tým správný. Hráč kousek vedle. Tady budeme mít ještě nějakou limitku a to by měla být Violet Pixels. Tak uvidíme, třeba ještě tady se něco trefíme. Ryan Hartman, Dylan Cousins, John Gibson, Mikhail Sergachev, Alexander Gregoriev, Matias Macelli. Já musím říct, že golmanů je tady strašně moc, což je teda příjemný pro lidi, kteří sbírají, což jsou takoví lidi. Takže pro ně to musí být zlatý důl. Tak, Marko Kasper, Marky Ruky, Mickey Samočkevič a Will Cowley. Takže Marky Ruky Bedard tady nemáme. A showmanship Linus Umark, pěkný. Vladimír Tarasenko a náš poslední je Marko Kasper, tak aspoň takhle. Limit 295, karta do sbírky, takže karty do sbírky jsem měl docela dost, což velice mě těší, protože aspoň budu moct rozšiřovat sbírku. Tak, máme za sebou OPG Platinum 23-24, bohužel tu největší, no to každý chceme, bohužel, tentokrát bez ní. Plno Marky Ruky karty, ale to mi zajímavé Marky Ruky karty, čeští hráči popadali. Leo Carlson byl asi tam nejzajímavější, ještě tam byl Brock Faber z těch Marky Ruky, karty do sbírky Marko Kasper, tam byl myslím dvakrát nebo třikrát. Podpis Taylor Reddish, mohlo to být lepší, ale zase třeba Sergej Bobrovský na Seismic Gold nebo Jake Ettinger na Red Prism potěšil. Jo, ty golmani na těch limitech se docela povedli. Škoda, přijde mi, že opičí poslední dobou ta cena je trošičku přestřelená za mě. Jo. Ty karty jsou teda nádherný, super, ale ta cena celkově poslední roky, a to není jen letos kvůli Bedardovi, ta cena se přestřelila, takže populární to je, karty jsou tu nádherný, ale myslím si, že ta cena je moc vysoká, takže myslím si, že se najdou lepší série. Já mám opičí jako rád, ale myslím, že za tu cenu si lepší sérii koupíte, nebo nějaký balíček Ultimate Stager, asi bych doporučil si vzít radši, protože tam máte jistotu nějakých, řekněme, lepších podpisů. Tady je strašně moc velká šance, že ten podpis nebude stát nic moc. Takže, ale samozřejmě pro milovníky OPG doporučuju, protože je to různorodé, karet plno. Až na tu cenu za mě. Takže já se s vámi tímto loučím, poprosím zase nějaké lajky, odběr, sdílení, moc mě to pomůže, vám to nic neudělá, takže já se s vámi loučím a příště při nějakém dalším pěkném otvírání zase. Ahoj.